Dobrý den, máme 21. březen, půl páté a přišel edukativní opční tip číslo 420, ve které máme tento call spread 23.60.70 April přerolovat do call spreadu s expirací 18. květen na 23.70-23.80 a to za debet $20. Takže půjdeme na to, já si tady nejdřív rozkliknu, abych se mi ukázaly ty takzvané nohy toho spreadu, čili 23.60 vypsaná, 70 koupená a vytvořím si květnové opce, na které budeme rolovat. Takže SPX Enter, najdeme si Options tady, klikneme, načtou se nám tabulky. Dneska máme hezký propad, koukám, to je fajn. Našim kulkám svědčí. Tak, vybereme si květen, čili tady klikneme na More, sjedeme si na květen, tady je May 18, to je to, co potřebujeme. Budou to kolky jsou zde vlevo, jak ukazují myší, a potřebujeme 23.70, čili na ní klikneme, a 23.80, taky na ní klikneme. Teď si tu tabulku tady vpravo nahoře křížkem zavřeme a vytvoříme si rolovací kombo. Tak, napíšu SPX Enter. Tady si dáme Combinations. Na rolace si najdeme na opční kombo, klikneme. Počkáme, až se nám načte a budeme tam přetahovat postupně všechny potřebné opce. Zvolíme si zde záložku Pair Leg by Leg. Si tady trošičku popotáhnu políčka, abyste to viděli. A tady 23.60 chytíme, myší přetáhneme, budeme ji kupovat, že necháme tam buy, to je v pořádku. 23.70 si chytíme, myší přetáhneme, naskočí nám sell, v pořádku, to prodáme. A teď budeme vypisovat zde 23.70 May, přetáhneme, tady klikneme na buy a změníme na sell, protože ji budeme vypisovat. A naopak zde 23.80 budeme kupovat, takže přetáhneme a necháme tam buy. Teď si dáme OK, vytvoří se nám rolovací kombo. Příkaz buy bude znamenat, že koupíme April 23.60, v pořádku, odprodáme 23.70, taky v pořádku, zároveň vypíšeme květnovou 23.70 a koupíme pojistkovou 23.80, čili rolování provedeme příkazem buy. Zde. A z EOD víme, že to má být GTC příkaz, to znamená příkaz, který bude neplatný den, jako ho máme tady, s tím, že na konci dne zmizí, ale bude platný, dokud se nevyplní, nebo ho nezrušíme, nebo to celé nevyexpiruje. Limitní cenu si zvolíme zde, máme tam mít 0,20, že kolegové z EOD už tady stojí zjevně na nabídce. A máme tedy GTC, chcem přerolovat jeden kontrakt v pořádku za limitní cenu $20, dáme si transmit, dojde k rekapitulaci. Už tady vidíme, že to bude znamenat koupit 60, prodat 70, vypsat 70 v květnu a koupit 80 pojistku. Cena bude $20 plus poplatky brokerovi. Tady vidíte, jak je zapotřebí mít brokera, který má malé poplatky, jsou to 4 opce, čili místo těch 6,13 by tady bylo $16 u českého brokera. To by bylo velký problém na jediném kontraktu. A celkově tedy nás to bude stát 26,13 v pořádku. Tady by se nám tím pádem snížila hodnota o $26. Vidíte, že margin se nepohne, ten by zůstal stejný. Dáme transmit. Tady to zezelenalo, takže si v klidu počkáme. Dokud se ten příkaz, je to GTC příkaz, tedy nevyplní, nebo ho nesmažeme. Všechno, co jste tady viděli, je edukativní opční tip. Nejde o investiční doporučení, pouze na mém živém účtu ukazuji, jak obchodují tyto edukativní opční typy, které pro nás vytváří Švéd. Držím palce a vršnout brzkému přerolování. Díky za pozornost a samozřejmě ať se daří na viděnou u dalších edukativních opčních typů.